Až bude dělat takové psí kusy a místo jednotlivých zrníček bude vytvářet takové hrudky spojené, tak ji zalijeme teprve vývarem. Vlastně po minutě až 2, záleží na síle plamene, tak nám rýže začala se tak jako na sebe lepit a teďka ji zalijeme vývarem. A až vývar vlastně začne vařit, tak tam přidáme hrozinky. Jinak pokud vývar nemáte, klidně použijte vodu, případně pokud by ho bylo málo, jako asi v našem případě, tak opět můžete drobně dolít vodou. Pokud budete používat vodu, nezapomeňte rýži osolit. Tak jak jste si všimli, rýže nám začíná vařit a přidáme tedy rozinky. A mezi tím, než se nám ta rýže udělá, doporučuji si zapnout troubu na postupné zapékání na 180 stupňů. A jinak na začátku jsme říkali, že se bude zapékat hodinu, tak jenom půl hodiny. Tak jenom půl hodiny. A vám moje chyba. Jak vidíte, obě dvě části briády máme hotové, tak tedy rýži přesypeme do skleněné mísy a smícháme s masovou směsí a necháme zapéct. Zapékací mísy klidně může být i kovová. Přesně tak. Tak ukáž, jak sypeš. V tom vidím rozinky. Jo. Vidíš dobře? A rýži, to je tam víc. To potom to masové briány, tu směs to zamíchat do toho, nebo jenom přelít přesto? Můžete jenom přelít, protože jak se to bude zapékat, tak stejně ta šťáva to všechno steče dolů. Teda, to bude dobrota. To bude. Tak a teďka přikryj a šup s tím do trouby. Tak, ještě předtím, než to teda strčíme do trouby, zapomněli jsme na ořechy, velmi důležitá část. Stačí jenom posypat, ono ty ořešky se tak pěkně spečou. Tak oni jako část z nich, jak kdyby přijme tu šťávu z toho a bude taková měkčí a část bude zapečená, ne? Tak co? Tak biryani je hotové, právě jsme ho vytáhli z trouby. A už zbývá jenom poslední krok, ho sníst. A ty ho nejíš, ty ho nabíráš. Já ho nabírám. A to už je podobné. Tak. A dobrou chuť. Nenatáčíme, můžeš mluvit, co chceš. Tak, rádi bychom vás přivítali na dalším kusu Vaříme s Orientkonem, je to tak, Norde? Ne, není. Jak to, že to tak není? Mám dneska takovou odmluvací náladu, já s tím nebudu souhlasit. Ty nejsi rád, že jsme přivítáváme naše posluchače a diváky na další části Vaříme s Orientkonem? Ne, protože to znamená, že budeme muset vařit. No a to pak znamená, že budeme moc jíst. No právě. No každopádně, co jsme si připravili dneska? Dneska to bude taková směs curry po japonsku, je to tak? No, takové to oblíbené jídlo, jak na půl talíře chresnou kopu curry a druhou půlku chresnou kopu rýže. Budeme tam mít na té maso. Od Alberta. Nemusíme dělat reklamu. Nějaké další komponenty. Teďka to budeme všechno na chvilku připravovat, takže nasekáme cibuli, nasekáme papriku, použijeme kus zeleniny, připravíme si česnek, teď se potom drtí nebo seká? Seká, dobře. Nějaké maso, bujon a tak dále. Teď se nás chvilku budete dívat, až to všechno připravené, tak vám ukážeme co a jak. Takže Norde, já ti dám třeba desku a nějaký nůž. Teď si chovej trošku nějací nože. Tyhle jsou ostré. Bej mi z toho většinu zábavy. Proč je plastový? Proč jsem dostal plastový nůž? Úplně skleněný. Barcávy nebo jaký. Ale tak dobrý nůž. No rozhodopádně. Tak, já udělám pečí na mělo maso. Já začnu s paprikou. Tak já jsem maso už namlel, co teď? Tak teďka začne dělat něco s cibulí. Něco s cibulí? Dobře, tak začneme dělat něco s cibulí.
Já se zkusím uříznout prsty. A pozor, no, je to fakt ostré, že? Já vím, že to bylo bylo. To nevadí. To bude vadit Zuzce. To je v pořádku. No, Zuzka je v práci. Do tebe doufám, že odejdu. Já do té doby doufám uklidím. Třeba to do té doby ani nesnímá. Takže Zuzka bude mít něco na večeři. Tak vzhledem tomu, že do toho děláme kapku víc, tak věřím, že to budeme jíst ještě na recepty. Tomu nevěřím. Já to vezmu zítra na oběd. Já jsem to posledně jedl 3 dny a to se udělal normální policie podle receptu. My máme trochu víc masa, Asi i zeleniny. takže tomu přizpůsobujeme. Ostatní komponenty. Tak. Každopádně cibulku na jedno. A cibulku, že když mám dělat velké kostky fabriky, Tak zubalák na stejno. přesně tak. Pak nehezčí jsou tam největší půstky, ale pak chrupé a vůbec. Ono by asi všechny ty kusy zeleniny a cibula tak měly být na stejno. Zhruba víceméně. Ty vůbec nevíš. Tak jako jak chceš popsat velikost? No na stejno. Že třeba paprika a velké sekají na stejno strašně blbě. Ani ne? Jak třeba uděláš centimetr krát centimetr krychlej papriky? Třeba z to je docela jednoduše. No z papriky tam minimálně 2 cm si schopný udělat. A ten poslední, ta výška je taková slabší. No právě, no. A to nevadí. Přibližně na stejno. Tak co, mám to zostré nože? Nevím, ještě jsem se neřízl do prstu. Co je dobře, ne? Mě to teda těší, že se neřízlo, prostě já tady totiž mám nože a nemám tady nic proti pořezání. Au! Řízl se. Jo? Krvácí to. Bude to ty krávnější kary. Já docela většinou, že teďka nemám nic proti pořezání. Tak, co se potom dělá s maslem? Maslo se používá... Maso se používá až v druhé fázi. To se tam přidává jako taková dochucovadlo, jo? Tohleto maso ti docela to kary zjemní. Jo, tak. Třeba v jednom receptu na kary a ideálně ale kapku jiný se na zjemnění ještě používá lžička medu. A dokonce, a není to špatné, já jsem zkoušel, tam dává nakonec nastrouhané jabko. Nastrouhané jabko? Jabko z kary je lepší, jo? A to jako, docela jakože splne s tou směskou.